Tak Denis v opice, jedna pracka, Denis v opice, druhá pracka. já vám to řeknu takhle. Čím ten nos krvavej? Já vám to řeknu, když to takto budu rozprávat. Tak byl jsem s holkou, měl jsem to dělat, abych se udržel, aby ti nepraštil. Jsem chlap, neprostím ženu. Když se na to rozprávám, tak je to Tereza Martinková, je ta spíča, protože neumí ta kamarádko povedat si to mezi 4 očima, musím dělat glinu především. Tak teď pozeraj tento track, to je to video, keď se ti budu rozprávat, tak prostě nepraštím ženský, ale jsem z dědiny a my chlapi z dědiny si to umíme vyříkat mezi 4 očimi, tak prečo by si to děvčata neuměli vyříkat mezi 4 očimi? Jsem pěkný, ale zbuchali od holky, která má hledáte vlasy 1,50 m, ale co? Prostě bych ju nepráštil. Hlavně mi ukaž mi znova tu pracku. Tak to prátka vypadá, keď si utírám rychlá. A druhou? Vyzerá druhá. Keď jsem chalám, vlastně to dědiny, no, tak co mi na to povíte? Počkej, ještě ten krk? Chalanina, ten krk je iba na silu, keď ho... A to vykydačů na to píčo. Je tak iba od krve, no, tak a čo povím. Dobrá. Tak čekuj MySpace, Denis Raší, čekuj. Takže zdravíme od Míši z bytu, vole. Od Míši z bytu, od Michala Šotova. Michal Štol, čekuj, Denis Raší. Nahráváme tento video. Denis čekuj na futbol. Čau. Jo.